Vous là-bas. Voilà, le jeune Yacoub qui sort de la machine. Well done, Yacoub. Fantastic race this morning. Yeah, it was a really great help and thank you for support and I hope it will be in final. I won't win and it will be really hard and great. Voilà, mais effectivement, merci à tous pour votre soutien. La piste était super et puis j'espère que... No a startujeme Touring Autocross, zatímco je rozhovor na cílový... za cílovou rovinkou. Je rozhovor s Jakubem Novotným po dojetí této rozjížďky, tak už jsme odstartovali Touring Autocross, nejlíp odstartoval Matvej Furaškin, ale vydařilo se to i Václavu Fejfarovi a Ota Výborný je zatím na třetí pozici. Takže se to zase všechno otočilo, u Fejfarů nabrousili, připravili auto na start, aby co nejlíp startovalo, povedlo se. De la tête des opérations avec le CP Skoda. Skoda Fabia, on vous le rappelle, hein, ces machines sont des WRC, hein, moteur de litre turbo. Matvej Furaškin zase letí k pudlu. Ale Ota nejede. Ota jenom krouží. Ota dokonce snad zastaví. Lukáš Červený pomalu předjíždí, o tu taky nejede žádnou velkou kudlu. Pavel Vávra taky jeden tak volnou. A Ota vypadá, že odjížděl, jo, opustil trať. Ale Ota, vypadá, že tady si zkoušel manévrovat s volantem, jak už zpomalil, tak jestli něco na řízení nebo na poloosa, je problém, že se mu asi zdálo, že auto tahá ke straně. Ça va se dérouler, ouais. Trois écarts restent vraiment très stables là. À ce niveau-là, la fraîcheur ne peut rien faire, les coches se vernis. Voilà, ça passe. Takže tady nikdo s nikým nebojuje. Furaškin ujíždí Václavu Fejfarovi už o několik desítek metrů a každým okruhem získává větší a větší náskok, takže už se toho tady moc nezmění. A další dva jezdci do tohoto souboje už rozhodně taky nezasáhnou, protože jsou už o půl okruhu ve ztrátě. So Matvej Furaškin, the Russian driver, is still leading in front of the European champion Václav Fejfar, representing Czech Republic on the third place. Is Lukas Červený, then Pavel Vávra. Pavel is coming now. Unfortunately, Otakar Výborný has to retire. Allez, on vous laisse savourer un peu les bruits des décharges de turbo là, toujours très très impressionnant. Tak Matvej Furaškin už letí na cíl jako vítěz této jízdy. S poměrně velkou ztrátou přijíždí Václav Fejfar na druhé pozici. Teď budeme chvíli čekat, než přijede třetí Lukáš Červený. Lukáš, où est-ce qu'il est, Lukáš? Donc voilà qui arrive. Lukáš Červený, donc et Pavel Vávra pour terminer cette dernière série.
Pěkně filmu. Demanche qualificative de la division Touring Autocross, qu'on retrouvera bien sûr jednu faninku z České republiky. Jinak teda tady na stráních jsme nepotkali ani jednoho českého fanouška, pouze tamhle proti nám je Val, kde jsou, tam jsme filmovali včera, to je pro mechaniky, tak tam češtinu uslyšíte jenom díky tomu, že tady jsou týmy, ale jinak jsme nepotkali jedinýho českého diváka. Je to škoda. Allez, voilà, eh bien, on a quelques instants, je vais demander...